Ahoj, vítám vás u dnešního videa a tentokrát za 39. týden těhotenství. Čím začnu, no? Už je to fakt čím dál náročnější. Pondělí jsem byla u porodní asistentky na kontrole, kde vlastně jsme si tak nějak ještě více ujasnili, co a jak u porodu. Ona mě pak prohlídla, já jsem jí tam ještě odevzdala takový ten papírek na moč. A ona mi říkala, že mám tam jakoby trošku krve. A přisuzovala to tomu, že mi asi pomalu odchází hlenová zátka. Takže to bylo asi kvůli tomu. No a jinak mě vyšetřila, řekla mi teda, že mám diastázu břišních svalů, což znamená jako ten rozestup, takže mi říkala, že budu muset se sečením jako opatrně. A ještě jsem si tady na to pořídila, dneska mi to přišlo, stahovací pás, takovej ten navlíkací, takovejhle stahovací pás. Takže ten pak hnedka po porodu můžu nosit. A řekla mi vlastně, že musím pak jako opatrně i s tím cvičením a tak jakoby neuspěchat to. Takže to bylo tohleto. Jinak mě pak potom zkontrolovala, prohmatala mi bříško, řekla, že plodový vody je tam ještě jakoby relativně docela dost, že nebudu mít jako nějaký velký miminko, že ona není velká. A že teda se stoupla víc do pánve ještě než předtím, no. Další schůzku mám pozítří, což je úterý, 11. prosince. A říkala mi, že by nedala ruku do ohně za to, že se uvidíme na té příští schůzce. Nicméně dneska je neděle a jsem teda pořád celá. Ale už tak trošku vždycky, když mi přijdou nějaký postýčky, což je pravidelně každý den, tak už se tak trošku jakoby modlím, aby se to rozjelo, no. Jednak se na to hrozně těším a druhá věc je ta, že už je to fakt jako hodně nepohodlný, no. Takže asi tak, no. Jinak zbytek týdne, já jsem většinu dní doma, postupně ještě tady dodělávám nějaký jakoby poslední věci, které chci, ale jakoby víceméně mám už všechno hotové, už to jsou spíš na takové věci, na drámec. Takže se spíš snažím jakoby tak jako odpočívat, relaxovat a tak. Jinak ještě jsem dopejkala nějaký cukrový, zdobila jsem perničky, ale už to je takový jako fakt jenom, že pomalinku postupně vidíte, že na mě jsem taková jako zpomalenější. Že to moje vyjadřování taky není úplně žádná sláva. Takže je to se mnou už trošku náročnější. No. Jinak co se týče jakoby spaní, tak jakoby je to pardon, je to relativně v pohodě. Ale vždycky se probudím, když se musím překulit z boku na bok. Jelikož se vždycky překuluju jako jakoby přes břicho, ale vždycky tak jako musím jako nazvednout a pootočit, tak jako je to takový náročnější, no, ale co se dá dělat, no. Co se týče miminka, tak tam už jakoby nejsou vůbec žádný novinky, prostě měří asi 51 cm, váží přes 3 kg a jenom ubývá plodový vody, takže to je tak nějak všechno, no, jakoby co je jakoby za novinky. Je to, tenhle vlog bude takový hodně krátký. To jsme byli na vánočních trzích, já jsem vám tam chtěla natočit pár záběrů, jenomže my jsme pak potkali známý, takže jsme tam ten čas strávili tak nějak spolu, já jsem nechtěla vytahovat potom mobil, abych natáčela, takže tak, no. Já už tak nějak nevím, co bych víc jako řekla, no. Prostě už odpočítávám dny a hrozně se těším na malou, se těším, až do té porodnice pojedeme. Přítel jde zítra naposledy do práce, pak má celý prosinec volnej, takže
Takže bude se mnou doma a budeme čekat, když se malá rozhodne přijít na svět. Jo, ještě jsem vám chtěla ukázat jenom, co jsem dneska koupila teďko večer v lékárně. A jsou toho homeopatika jediný, který teda chci používat. A je to jenom taková, jakoby... mám to jakoby tak jako pojištění, kdy na rozjezd laktace jsou to tyhle ty Ricinus communis a bere se snad 4 granule 4x denně, 5 granulí 4x denně, něco takového rozpustit v puse a to je jediný, jakoby, co jsem si z těch homeopatik kupovala. Tak jo, pro tenhle vlog by to bylo všechno. Já tak nějak doufám pořád, že další vlog už bude třeba z porodnice. Ne, uvidím. Nechám to samozřejmě na ní, když se rozhodne, jo. Respektuju to, ten její čas, ale já bych byl už na Vánoce doma. To je jasný. No. Takže jo, tohle pro tenhle vlog všechno. Já vím, že tohle bylo fakt jako o ničem, ale já už toho nemám, jakoby, co prostě víc říct. Už jenom čekáme prostě, až to přijde. Děkuju, že jste se dívali a mějte se krásně. Ahoj.